Příští rok uplyne 30 let od nejrozsáhlejší jaderné havárie, kterou kdy lidstvo zažilo. Při výbuchu atomové elektrárny Černobyl došlo k zatím největšímu úniku radioaktivních látek do okolí. Co to ale radioaktivita vlastně je a setkáváme se s ní jenom při výbuchu atomové elektrárny? Slyšel jste někdy pojem radioaktivita? Já bych řekl, že je škodlivá. Záření je to. Záření? Vlny nějaký? No, je to škodlivý. Jsou to bylo nějaké vlny? No, z toho na mě nějaké negativní myšlenky. Tichý zabiják, takový asi. Škodlivé záření, vlny, tichý zabiják. Jak to s tou radioaktivitou vlastně je? To je dobrá otázka. Radioaktivita je vlastnost chemických prvků se rozpadat. Všechno ve vesmíru, slunce, země nebo počítač, na kterém se díváte na toto video, je složeno z atomů, základních stavebních kamenů veškeré hmoty. Atomy se skládají z jádra a elektronového obalu. Pokaždé, když atom potřebuje zubnout, část svého jádra odhodí. Této přebytečné hmotě říkáme radioaktivní záření nebo také radiace. Myslíš, že na tebe působí radioaktivita právě teď? Ne, to určitě ne, protože jsme dost daleko. Tak nějaká určitě, ale spíše malé procento. Tak možná bychom se na to mohli jít podívat. No jasně. Tak pojďme. Věděl by si, co je to mlžná komora? Vůbec jsem to nikdy neslyšel, takový termín, takové spojení slovník, nikdy. A není se za co stydět. Tohle je vůbec první česká mlžná komora. A k čemu slouží? Mlžná komora je zařízení, ve kterém můžeme pozorovat radioaktivní záření. Částice radioaktivního záření za sebou v mlžné komoře zanechávají dlouhé bílé stopy, stejně jako letadla na nebi. No pane, to je ta radioaktivita, takhle. Co tam vidíš, dokázal bys to popsat? Jsou to takový nítěnky a pak takový tlustý, jak žížaly to vypadá. Odhadl bys, kolik z toho radioaktivního záření tvoří jaderné elektrárny? Maximálně desetinu. 30% třeba? Tak třeba řeknu 40%. Ve skutečnosti však jaderné elektrárny tvoří pouhou 0,1%. Většina záření pochází z přírodních zdrojů, a to z kosmu, potravin a ze zemské kůry. Umělé zdroje tvoří pouze 17% celkového radioaktivního pozadí. Radioaktivita není nic umělého a nemusíme se jí bát jen proto, že ji nevidíme. Částice radioaktivního záření se v přírodě vyskytují zcela přirozeně a obklopují nás, ať už jsme kdekoliv.